Ahoj, tady Vicky a tady je Bára. Ahoj. No, my vám zkusíme něco my vám něco budeme natáčet a uvidíte to dál. Tak ahoj zatím. Ahoj. Počkej, tak, tady něco napíšeme. Tady si musíš, ne, tam si musíš dát tvé jméno a jaký budeš mít outfit, víš? Jo, aha. Takže to vymáš. Můžeš? Počkej, kde V? Kde vy? Vidím. Kde vy? A jo. E? Třeba najít nějaký tady. Tohle všechno jsem dostala. Můžu já? To je pěkný. Můžu tak já? Tak jo. Tak teď jen Bára. Aha, to se vymazat. Je, vymazat, vymazat. B. A. Ro. Tohle jsem já dostala. Je, to je pěkný, teďka zase já, jo? To je perfektní. No, tak dobře. Tak. Co? Ježiš. Špatně. Hej, pojď. Koukej, co jsem mi dostala za dárek. Jo. Tam si to Čekejte. Máme kabřek. Ale počkej. Báro, koukej, dostaneš dárek. Koukej, dárek. Ale já jsem stejně napít ještě, jo? Ty jsi dostal deníček. Kouk, ty se máš. Hezký, a už to nebude točit. A víš, Pardon, to je konec. takže ahoj. Ahoj.